výjimečný stav, že máme v naší Hot Wheels rampě více bikerů než koloběžkářů. Tahle rampa více vyhovuje jezdcům na koloběžkách, je taková pro ně jednodušší na ježdění. Koloběžka je menší, lépe se do té rampy vejdou. Naši bikeři by potřebovali mnohem větší hůčko z našeho repertoáru mobilních ramp, aby nám ukázali to své maximum, ale i tak už při té přistavovačce šlo vidět, že mají i naši BMXaři co ukázat. No a bude to záležet i hodně na vás, na publiku, jestli vás uslyší křičet, tleskat a podle toho se pak dostaneme k závěru této exibice zhruba za 15 minut o nějakým opravdu pěkným trikům a třeba i nějaký ty tričky hlavou dolů. Takže jdeme si kluky postupně představit. Mickey Hovorka jako první, teď momentálně v rampě černý bike, borec od Ryknova nad Kněžnou, jinak dlouhodobě působí v Pardubicích, kde je nejlepší skatepark v České republice. Mickey tam pracuje, jezdí od rána do večera, no a taktéž funguje i takhle s námi na exhibicích VSA Party. Jinak v této disciplíně v Minrampě samozřejmě mnohem na parkourových táborech u nich v Jihlavě z jejich crew, takže takový obojživelník, prostý parkourista, skuťák z Jihlavy, Peťa Částka. No a dnes zatím jediný zástupce freestyle koloběžek. Uvidíme, jestli ještě někdo z Prahy dorazí. V takhle malé překážce, aby si mohli právě zastavit, nemohou si zastavit, nemají jak, nemají brzdy. Je to dobrovolné, takovýhle dobrovolný styl vlastně, že si sami dobrovolně sundají ty brzdy ze svých bajků. Jinak samozřejmě ty BMXové kola standardně minimálně zadní brzdu mají. Opět Peťa Částka. Jinak Peťa ještě avizoval, že jezdí tu a tam po víkendech po celé Evropě show na megarampách, takže to je zase opět úplně jiný level ježdění Čín. A Peťa překvapil, normálně přišel se slečnou, krásnou blondýnkou a říkám, Peťo, ty vole, já jsem myslel, že chodí s Matým Pekárkem, protože kdekoliv se objeví Peťa nebo Maty, tak je právě i ten druhej. Dělali jsme show na Dolní Moravě na Vistě, kam jezdím s rodinou každý rok a dělali jsme tam takovou show na koloběžkách. Peťa dorazil a neměl zrovna přítelkyni, tak opět objevil se Maty Pekárek, takže kde je Peťa, tam je Maty. A Peťa překvapil a včera dorazil se svojí přítelkyní. Odstartovat. A jdeme na to! Takže první backload, Peti Částky, krásný sink flip hlavou dolů, představitel malý batrka, hezky! Což byl roaming flip, backflip se 180. Takže pojďme všichni, Mickey! Flare v rádiusu, tak to jdu na fotku tady z té strany. Backflip 180 na BMXovým kole v takhle malém rádiusu. Hot Wheels Minrampy, tak to je opravdu hustý. Takže ještě jeden. 180 do fejky. A Peťa na rozjezdu. Superman seat grab, Indian grab. Hezké. Tak přidáme, dáme další dva. Tak holky, slečny mají přednost, pojďte, tak vy tři teda, pojďte tři. Tak už jsme tam nezůstali, no. Vás sice bude škoda. Tak, pořádně se natolit, holky. A už je nechce vás slyšet! A co, Pavlo? Proletěl jako rodeo, opatrně kluci, tamhle stáhněte se. A teď Peťa Částka, chce vás slyšet, Peťa. Vesto je to lepší, případně jeď jako na koloběžce. Jednu nohu si tam nechej a druhou se odráží. Krásný první místo. Druhé ještě bojuje, pojď, dojeď to do konce.
Druhý místo není vůbec špatný, jenom někomu neříkej, že jste byli dva. Tak, tu spodní dej dolů, tak, a nech ji tam, tu spodní nechej dole, nechej na pedálu a tou druhou se odráží jako na koloběžce. Tak, a jeď. Taky to je. Tak to dojdi. Normálně to vem, prostě dojdi to. Tak, hezky.